Vyběž za dveře, pičo. Vy se pomodlit, more. Tohle se mi nezdá, rap dělá ten, co neumí napsat ani jednu smysl plnou větu. Já jich mám stovky, i tak se nechlubím, teďkom vám vysvětlím postatu rapu. Nejde o to, kolik brácho textu máš, jde jen o to jedno, co v nich dobrého je, musí ti to něco dát, tak, že kvůli tomu můžou vzniknout velké rozbroje, lidi si potom řeknou, tohle je sakra pecka, tohle si musím poslechnout ještě jednou, nezapomeň na to, že na to si zvyknou, že potom musíš podat dvakrát větší výkon. Děti, co nemají s hudbou nic společné, si myslí, jak mají dobrou flow, žádnej dobrý rým, žádná dobrá sloka, nic, celé je to o ničem, ale pro vás strašně dope. Všichni vám to říkají, všichni vás nenávidí, a ti závisíci druhého hejtujou. Jejich vymluva, proto dělaj z prdele, nikoho to nezajímá, když je hudba o hovně. Máte z hudby prdel, přitom sami ji kazíte, zmizte a už se nevyjadřujte drsně, to ani jeden nedáváte, pšt. Už se nikdy nevracejte, chci se jenom zlepšovat. Chci jenom repovat. Chci jenom trénovat. Chci něco budovat a něco tady zanechat. Vím, co chci a vím to už sakra dlouho. Vy, tuci, se neřídíte touhou. Vím, z pusy, tam zarazím touhle bombou. Vemte si své saky paky a běžte domů.